přijeli jsme sem modovat a jedeme s prázdnou, takže teď je na nás, aby jsme zvládli ty domácí zápasy. V tom zápase si měl osobní trest, ještě nějaká další vyloučení, bylo to dáno tou vyhecovaností toho už? Tak osobní trest bylo, že jsem zlomil hokejku v obránu a vyloučení nevím, no tak tam jsem zavadil někomu o plexi, no. Dneska jsme byli asi 4krát nebo 5krát vyloučení za vysokou hůl. První utkání to vypadalo, že Kometa hrála první třetinu, další dvě hrál Chomutov. Souhlasíš s tím, že se to dneska obrátilo? No, myslím si, že ty druhé dvě třetiny, druhá třetí naší strany byla velice dobrá, akorát tomu chyběly góly. No. Snažili jsme se, tlačili jsme se, měli jsme šance, ale bohužel jsme neproměnili. No. Jak moc těžká práce vás teď čeká v Brně, protože obrátit tu sérii z 0-2 na 3-2 je hodně složité. Každý zápas je těžký a samozřejmě děláme všechno pro to, aby se ta série vrátila zase sem. No.